Ahoj všichni. Já vás tady zdravím. Měl jsem pro vás připravený dneska, že natočím video opět na Orlický přehradě. Ale zjistil jsem, že jsem takový jelito a mám tu hlavu fakt jenom na čepici, na nic jiného, že já vám jdu něco ukázat a zapomenu doma tu nejdůležitější věc. Takže i takovýhle věci se někdy stávají. Jedete něco natočit a zapomenete doma tu nejdůležitější věc. Takový jsem já kopyto, že jedu natáčet video. Chápete to? Tak vám aspoň ukážu nějaký věci na té aplikaci. Když už jsem tady, tak aspoň něco zkusím vymyslet. Tak se mějte a vidíme se za chvíli. Čau. Ahoj, všechny vás zdravím. Nevím, jak bude slyšet video, který jsem natáčel z auta, z autokamery, ale jestli chcete vidět exota v plný parádě, tak hoši, tady ho vidíte, protože já jedu natáčet video o Deep. Exot, že jsem si toho Deepra sebou prostě nevzal. To nepochopíš, tohlensto. Tohlensto, to jako fakt mám tu hlavu, proto jsem si vzal čepici. Protože jsem zjistil, že tu hlavu mám fakt jenom na čepici. Nic, tak vám aspoň ukážu, když už tady jsem u té vody, tak vám ukážu ohledně doplňků, co byste si fakt měli pořídit mimo držáků na loď. U toho někdo udělám video, až budu mít loď na vodě. Ale důležitá věc, kterou byste měli mít, si myslím, že je i držák na prut. Za prvý budete mít vždycky super signál a s tím souvisí i to, že nemusíte si brát žádný stativy, je to přenosný, máte to pořád sebou. Na takový krásný místo jsem to dneska vzal, podívejte se, odkud byste dneska viděli záběry se cholotem, jo? Takže vzal jsem vás znova na Orlickou přehradu, ale jak říkám, jsem prostě imbecil a nic jiného než imbecil. Takže to tu připravím si a za chvilku se přihlásím, tak se mějte zatím a hned jsem tady. Tak, zdravím vás ještě jednou, jenom si tady malinko takhle uklidím, abych neseděl na kamenech úplně. Když už jsem si nevzal sebou ten echolot, tak vám aspoň ukážu důležitou věc, kterou byste si možná mohli taky pořídit, a tou je tenhle ten držák na telefon, takový takzvaný motýl, nebo jak to můžu říct. K tomu jsou ještě dvě takhle gumičky a ukážeme si, jak se to správně dává na prut, na vlastně na rukojeť, abyste věděli, jak to udělat dobře a nepřetrhnout to. Doufám, že nebudu kopyto a nepřetrhnu si teď tu gumičku, protože to mám na prutě dobrých 5 let. Jsem to nesundaval, používám to jenom na tomhle tom prutu. Takže doufám, že až teď budu dělat, že ta gumička nebude nějak spuchřelá nebo něco a nepraskne mi to. Nicméně tenhle ten produkt doporučuji všem, kteří chtějí používat echolot ze břehu, mít ho připravený na prutě. Nebo můžete samozřejmě si vzít stativ, můžete si tam dát cokoliv, malý stativ, velký stativ, přenášet to. Doporučuji mít tohleto. Další věc, kterou jsem tak nějak ještě okoukal, když máte problém se signálem, ještě zkuste ten telefon vyndat z vašeho obalu, který máte na tom telefonu, a do tohohle z toho to dát bez obalu. Dá to tam prostě natvrdo pouze jenom telefon. Jo? Tohle si zkuste. Tím by se měl malinko posílit trošku i signál a jdem se podívat na to, jak se to instaluje. Tak zatím. Tak, instaluje se to tak, dokonce vidíte, jak já to tady mám už vymačkaný, jestli to je vidět na tom videu, že přiložíte toho motýlka na místo, kam ho chcete dát. Vezmete jednu gumičku, kterou dáte za jednu z těch pojistek nebo výrůstků, nebo jak to mám říct, a přetáhnete to
křížem do zádu. Ze spoda vám to ukážu, že to máte chycený takhle. Vidíte, že teď to jedu druhou stranou, takže si to radši dám tak, jak jsem to měl. Dám si to, já to měl vlastně tady odsud. Jsem to měl sem k tomuhle, ať to jde ve stejným vydřeným, ať nemám vydřený prut. Takže jednu si dáte takhle, stejně to dávám špatně, to je nevadí, a druhou dáte křížem proti tomu a máte držák nainstalovaný. Ještě si to můžete tady malinko srovnat, ať vám ty kříže jdou správně, a to je celá vida. Teďko nech tam dáme jen telefon. Telefon je to úplně jednoduchý. Dáte si do jedné gumičky, do druhé gumičky, podržíte, druhou přeháknete, nebo třetí respektive už, čtvrtou, a tímhletím stylem máte telefon daný, který vám tam drží, jak při náhozech, při čemkoliv, pouze už jenom zmačknete, přihlásíte se do telefonu a na telefonu už si pouze potom zapnete aplikaci, kterou budete používat, a začínáte chytat. Tohle je krátký video, který jsem si připravil, jelikož jsem, jak jsem řekl, kopyto a nepřinesem si sebou echolot, tak když u té vody jsem, tak aspoň jsem tady trošku užitečný, takže věc, kterou já využívám hrozně rád a často, je tenhle ten držák na mobilní telefon. Důležitá věc, když už to takhle tady mám i na tom prutě, tak vidíte, že mám tam šňůru, a někdo se mi ptal, jak mám ukončený, jak to chytám já, jak mám ukončený konec, kde mám echolot. Tak já to mám tak, že mám, jestli to bude vidět takhle, mám karabinku, na ní mám fluokarbon, a na fluokarbonu mám tuhle otočnou karabinku rovnou s držákem namontovaným. Vlastně potom přijdu, už jenom pouze tohleto zatáhnu do echolotu a jde se chytat. Takže se s váma loučím, můžete se podívat, jak je tady nádherně. Počasí je úplně skvělý. Dneska by to bylo fakt pěkný, ale jak říkám, no. Jsem kopyto a kopytem zůstanu. Tak se mějte hezky a zase někde od vody. Ahoj, mějte se.